V této komedii Meka Seneta z roku 1924 jsou Harry a Alice Dayovi dokonale šťastnými novomanželi, jež právě umývají své první nádobí. Pomyslí si Harry, to musí být ta nová kuchařka. A nová kuchařka to opravdu je. Železná Anča, bývalá cukrářka z Ďábelského ostrova, kterou hraje Louisa Carverová. Annie zavrčí, kde je kuchyň. Po večeři Annie s nonchalancí sobě vlastní uklízí nádobí. Celý Hollywood se kdysi ptal, kdo nahradí Harryho Langdona. Za čtvrtstoletí od jeho smrti to bylo jasné. Nikdo. V tomto šťastném domě se objeví návštěvník. Homer Harčejk, dávno neviděný spolužák, který položil základy své úspěšné kariéry na krádežích sendvičů z Harryho svačinového sáčku. Homer se začíná lepit na Harryho ženu. A kde je Harry? No přece stará se jim o muziku. To je kamarád Annie. Přijď sem, navrhuje Annie. Zatancujeme si tady. Harry se připravuje k sebevražednému činu. Chce vyhodit kuchařku. Z Langdona se rychle stala hvězda. Když byl na vrcholu své kariéry, začal ve filmech, které sám režíroval, prosazovat nový a velmi zvláštní typ komedie plné patosu až zoufalství. Byl jako trumpetista, co se snaží dosáhnout na nebesky vysokou notu, která je mimo lidský dosah. Diváci se přestali smát a dětsky nevinný hrdina upadl v zapomnění. Následující ráno přichází druhý útok. Annie odchází nedocenilý. Harry se vrací obtěžkán nutnou domácí výbavou zahrnující novou kuchařku. Fifi LaFlav, dívka pro všechno, kterou hraje Madeleine Herlocková. Vybral jsem ji sám, chlubí se Harry. Ale, přede Fifi to jsi mi neřekl, že jsi ženatý. Tak doneste tomu chudáčkovi pantofle, nařizuje Fifi. Teda ta je fakt dobrá, šeptá Harry. Venku je bouřka a uvnitř taky. Fifi z karet věští neblahé události. Mezitím úlisný Homer vykládá Alice, že Harry byl v 8. třídě tím největším sukničkářem. Fifi začne vykládat Harrymu z ruky. Tak dobře mu to ještě nikdo nikdy nedělal. Alice poprosí Harryho o sklenici vody, ale kde je voda?
No samozřejmě, že až za temnou strašidelnou jídelnou v temné strašidelné kuchyni. Fifi jde spát a Homer se snaží dostat Alice do svých špinavých pařátů. Měli jste někdy takový ten divný pocit, že nejste úplně sami? Jde přímo za mnou, říká Harry. Vrať se a vyřiď ho, říká Homer. Já zůstanu tady a budu chránit tvoji manželku. Za ty 3 roky jsme Kevsenetem vytvořil Langdon spoustu krátkých, ale mistrovských děl, z nich většina je navždy ztracena. Film, na který se právě díváte, již také začal podléhat rozkladu. Před zkázou ho zachránila na poslední chvíli vyrobená kopie. Nikdo nezachytil ducha němé grotesky lépe než zadůmaný a nerozhodný Langdon, který vypadal slovy jednoho kritika, jako kdyby pod kalhotami nosil plenky a ve tváři měl výraz dětského narkomana. Vchází manželka i povedený spolužák, aby se stali svědky toho nejhoršího. Aha, říká Alice, tak kvůli tomuhle si nás vystrašili, abychom zůstali dole. Jednou z radostí, o kterou dnešní divák přichází, je pohled na Langdonovu paniku vyděšeného ptáčete a jeho žensky nemotorné ruce. Je vždycky velmi nepříjemné, když vám někdo čte přes rameno. Další vzkaz. To jsou snad duchové zesnulých pošťáků, či co? Vaše žena je na odchodu s nebezpečným zločincem. Podpis vysoký tmavovlasý muž. Ovšemže Homer přesvědčil Alice o Harryho nevěře a chystá se jí zbavit toho všeho, když najednou bác. Záhada se vysvětlila. Homer je ve skutečnosti Willy alias Dan alias Sam alias Melvin, zločinec mezinárodního formátu. A co se týče Fifi, ta je ve skutečnosti Yvette alias Babette alias Lurette alias Sofie z tajné služby.